Hlásíme se vám opět po týdnu. Zase ten týden utekl strašně rychle. A jak se nám vede, tak my se blížíme už ke konci 6. nedělí. Už odpočítávám tedy dny, kdy se zbavím injekcí a nemůžu se tedy toho už dočkat. A protože každý ráno si píchat do toho břicha už je teda takový strašně dlouhý a už na tom břiše snad nemám ani místo, kam už bych si to mohla píchnout. A o těch modřinách už se radši ani zmiňovat nebudu. Ale co teda náš malý uzlíček, tak ten nám začíná vystrkovat takový nepatrný růžky. Tak už jí samozřejmě slyším, jak se ozývá. Nejraději by se stále nosila, takže doma hodně praktikujeme tady ten šátek. Ten se nám teda osvědčil, protože díky němu aspoň teda doma můžu tu domácnost udržovat v čistotě. A to dopoledne je takový, že ona nechce moc spinkat, jenom teda, když ji mám na sobě. Jakmile ji odložím do postýlky, tak do 5 minut zaručeně je vzhůru. Takže díky tomu šátku teda můžeme to dopoledne tak nějak tady fungovat. V kočárku se jí ale taky líbí, takže jako ven chodíme zatím ještě jenom v kočárku, ještě jsme nepraktikovali ten šátek venku. A v kočárku tedy spinká, odpoledne nebo v poledne chodíme pro Anešku do školky, takže to už si tak nějak zvládáme, takže to jsem jakoby ráda. Ještě teda by nám mohlo přát více počasí na ty procházky s tím kočárkem, ale tak snad se to počasí za chvilku umudří. Ale jinak je to teda andílek, už se teda strašně začíná hodně usmívat. Když na ní promluvíme, tak je to takový úsměv od ucha k uchu, což teda nás pohladí každýho. Je už vidět, jak už začíná více vnímat, takže je to s ní už takový zábavnější. Není to jenom, že by od kojení ke kojení jenom spinkala. Máme takový nosící dopoledne, tak samozřejmě se to projevuje i večer, kdy teda máme takový chovací. Večer máme takový kolotoč, kdy teda koupeme, nakojím Elšku a pak teda si chvíli chovám, než třeba si myslím, že usne, ale jakmile jí dám do postýlky, tak je znova vzhůru, takže v tu dobu nastupuje tatínek v chování a já si teda beru starší dceru a jdu zase vykoupat jí. Tak nějak se střídáme celý večer. Samozřejmě do toho je i ukládání starší dcery, povídání, pohádky, takže to máme tak jako každý den se v tom střídáme. A když konečně teda obě usnou, tak my jako rodiče si oddechneme a odpadneme do říše spánku taky. Jinak teda musím říct, že jsou obě dvě takový zlatíčka, jsou hodný. Aneška se stará o sestřičku, pomáhá i mě, když třeba potřebuju něco podat nebo tak, tak ona je taková ochotná. Už jsem slyšela i od paní učitelek ve školce, že teda vypráví a i chlubí se, jak má doma sestřičku a jak se o ní stará. Takže to je takový hezký. Zatím teda musím zaklepat, že nějaký žádlení se ještě teda jako nekonalo.
No a tento víkend jsme měli takový náročnější, kdy jsme měli tady oslavu narozenin. Bála jsem se toho, protože tady bylo dost lidí, jestli to teda nějak s Eliškou zvládneme, ale ona byla ve svém živu, protože ji každý choval, takže byla ráda. Já jsem se to tím pádem mohla nesmírně užít. A tím bych se teda chtěla rozloučit. Zase tady příští týden, kdy už to bude vlastně poslední článek a video jako Těhulka Live. Takže mějte se hezky.